Pěknou sobotu 15. října, vážení a milí, jste ve Společnosti Českého rozhlasu 3 Vltava. Budeme potěšeni, přijmete-li nyní pozvání do etické knihovny. Dnes se budeme zaobírat Aristotelem, konkrétně jeho texty o normách mravních hodnot. Jen připomenu, že řecký filozof Aristoteles byl největší žák Platóna. Jeho filozofie vycházela ze skutečného života. Nikdy si nezastíral lidské slabosti, chyby a vášně a ve svém díle nikdy neidealizoval neživotné a nereálné představy o lidech, které by zkreslovaly skutečnost. Ve svém díle vybudoval celý soubor etických zákonů a neopomněl v nich přihlédnout i k právu, neboť pochopil, že bez filozofického a hlavně etického základu by právo nikdy nemohlo být skutečně morálně právním zákonem. Z jeho Nikomachovy velké etiky jsme dnes vybrali právě ukázky o mravních hodnotách, které mají nebo by měly mít úzký vztah ke spravedlnosti a filozofii práva. Z překladu Rudolfa Mertlíka připravil Václav Cibula. V režii Jana Tůmy účinkuje Josef Sommer. O spravedlnosti. Nyní se budeme zabývat zkoumáním spravedlnosti a nespravedlnosti a odpovídat na otázky, s kterými skutky mají co společného, čeho je spravedlnost středem a jaké jsou to krajnosti, jejich středem je právo. Pozorujeme, že všichni chceme pojmem spravedlnosti označit onu duševní vlastnost, která lidem propůjčuje schopnost, aby jednali spravedlivě a pro kterou též v skutku spravedlivě jednají a spravedlnosti se rozhodně domáhají. Stejně pak pod nespravedlností rozumíme takový duševní stav, kvůli kterému lidé činí bezpráví a chtějí nespravedlnost. Tyto předpoklady budou základem pro naše zkoumání. Zdá se, že pojmy spravedlnost a nespravedlnost mají více významu. Podívejme se, v jak různém smyslu užíváme slov, že člověk je nespravedlivý. Nespravedlivým je ten člověk, který pohrdá zákony, znevažuje rovnoměrné rozdělení dobra a nešetří rovnost občanů. Spravedlivý pak je zřejmě ten člověk, kdo dbá zákonu a váží si rovnosti občanů. Proto tedy právo znamená úctu k zákonu a k občanské rovnosti, bezpráví pak nevážnost k zákonu a k rovnosti občanů. Viděli jsme, že ten, kdo pohrdá zákony, je nespravedlivý člověk a kdo si jich váží, že je člověkem spravedlivým. To tedy znamená, že všechno, co je podle zákona, je v jistém smyslu spravedlivé. Co bylo totiž přikázáno zákonodárným aktem, platí jako zákon a každý takový příkaz je, jak říkáme, spravedlivý. Zákonná ustanovení zahrnují celý lidský život. Přitom je jejich úmyslem buď společný prospěch všeho lidu, nebo jen pro přední nebo vládnoucí třídy, které jsou rozhodující buď pro svou zdatnost, nebo podle jiného podobného měřítka hodnot. Proto nazýváme v jednom směru spravedlivým takové jednání, které přináší a udržuje blaženost a vše, co k ní náleží pro společenství příslušníků státu. Spravedlnost v tomto smyslu je sice naprosto dokonalá mravní hodnota, a i když ne hodnota absolutní, přece jen je to hodnota ve vztahu k ostatním lidem. A proto je často spravedlnost pokládána za nejvyšší ze všech mravních hodnot. Právem tedy říkáme, ve spravedlnosti je skryta veškerá ctnost. Spravedlnost je proto ve zcela zvláštním smyslu dokonalá hodnota a přednost, poněvadž je praktickým použitím dokonalé ctnosti.
Dokonalá je spravedlnost proto, poněvadž ten, kdo je spravedlivý, dokáže být spravedlivý i vůči druhým lidem. Velmi mnozí lidé dovedou užívat ctností ve svých vlastních věcech, avšak nedokáží ji uplatnit ve vztazích k jiným lidem. A proto pokládáme za naprosto správný výrok Biantův: teprve i sily vládce ukážeš, zda jsi muž. Kdo má moc, ten nemá již co činit jen se sebou samým a svými lidmi, nýbrž i s druhými lidmi a se státní pospolitostí. Ze stejného důvodu se též zdá, že spravedlnost je jedinou hodnotou a znamenitou vlastností charakteru, která je dobrem pro druhé lidi, poněvadž se na ně, na ostatní lidi vztahuje. Uskutečňuje totiž to, co je k prospěchu druhého, ať již je to vladař nebo některý z našich společníků. Nejšpatnější charakter ukazuje ten, kdo uplatňuje svou méněcennost vůči sobě samému a vůči svým nepřátelům. Nejlepší charakter pak má ten člověk, který své přednosti nepoužívá ke svému prospěchu, ale pro blaho jiných. Avšak to je těžký úkol. O mravních hodnotách, které jsou nezbytné k tomu, abychom byli spravedliví. Tři prvky řídí skutky a poznávání pravdy. Cit, rozum a put. Z těchto tří prvků nemůže být cit podnětem k nějakému skutku. To je jasné z toho, že zvířata též mají pocity, nemohou však mít žádný podíl na skutcích. Co je promyšlení klad a zápor, tím je proput rozhodné úsilí a vyhýbání. Poněvadž mravní ctnost a hodnota je pevné jednání směřující k rozhodnutí a rozhodnutí je úsilí řízené rozvahou, tedy z toho plyne, že rozvažující přemítání musí být pravdivé a úsilí pravé, jestliže rozhodnutí má mít dobrý výsledek. Předmět úsilí musí být totožný s tím, s čím souhlasí rozvažující přemítání. Vidíme, toto rozvážné myšlení a toto poznání pravdy nakonec směřuje k nějakému jednání. Základem jednání je tedy předsevzetí a rozhodnutí mezi více možnostmi. A to základem, z něhož vychází podnět k jednání a změně. Není však základem konečného účelu, kvůli kterému došlo k jednání a změně. Základem předsevzetí je úsilí a rozvaha. Stejně tak i rozhodnutí a ty odhalují účel. Proto není možné žádné rozhodnutí jednak bez rozumu a přemítání, jednak bez pevné mravní stálosti. Neboť není možné, aby se dobré nebo špatné jednání dovršilo v mezích lidského konání bez přemítání a uvažování a mravní pevnosti. Samomyšlení nic nezmění a nic neuvede do pohybu. To učiní teprve myšlení, které se upne k nějakému účelu nebo na nějaké jednání. Neboť každý, kdo něco koná, má na mysli nějaký účel a to, co koná, není účelem samo o sobě, nýbrž jeho konání má vždy k něčemu vztah a patří k něčemu. Proto je vykonání nějakého rozhodnutí buď čin rozumu, který řídí snaha, nebo myšlením řízená snaha. A v tomto smyslu je původcem jednání člověk. Tedy výkon obou dílů mysli je poznáním pravdy. Předností každého z obou dílů mysli je tedy to, co zaručuje nejrychlejší pochopení a dosažení pravdy.
pokládejme tedy za správnou domněnku, že je pět prvků, kterými duše, buď tím, že přisvědčuje nebo odmítá, dospívá k pravdě. Totiž umění, vědecké poznání, mravní obezřetnost, filozofická moudrost a hloubající rozum. Pouhé tušení a domněnka a víra nás mohou oklamat. O právu a filozofii práva. Právo je tam, kde vztahy člověka k člověku jsou uspořádány zákonem. A zákon je tam, kde je mezi lidmi možná nespravedlnost. Vždyť výrok soudce je rozhodnutím o právu a neprávu. Kde je mezi lidmi možná nespravedlnost, tam je možný i nespravedlivý čin. Nespravedlivě jedná ten člověk, který sobě samému přidělí z věcí, které jsou považovány za zlo, příliš málo. Proto nesvěřujeme nejvyšší moc jedinému člověku, nýbrž psanému zákonu. Neboť jedinec by vykořistil moc ke svému užitku a stal by se samovládcem. Kdo je nositelem vladařské moci, je spíše strážcem práva, a když práva, pak též i rovnosti. Poněvadž je spravedlivým mužem, uvědomuje si, že jemu samému z toho nemá vzniknout žádný prospěch, proto si nezaopatřuje příliš mnoho z toho, co je považováno za prospěch a za dobro, nýbrž jen tolik, co mu přísluší podle poměrů a co rovná se jeho zásluhám. To znamená, že jeho namáhání je prospěchem pro druhé lidi a proto též označujeme spravedlnost jako hodnotu, která přichází k dobru druhým lidem, jak jsme řekli již dříve. Mnozí lidé se nyní domnívají, že všechno právo má být zákonem stanovené, poněvadž přirozené zjevy jsou neměnné a mají všude stejnou účinnost. Například oheň hoří u nás stejně jako u Peršanů. Vidíme však, že názory o tom, co je právo, se mění. To však není správné, poněvadž právo je měnitelné jen až do určitého stupně. U bohů můžeme naprosto vyloučit měnitelnost. U nás lidí je však mnohé, co je přirozené, avšak i to vše podléhá také změně. Nicméně přece je však vždy právo, které je přirozené a které není přirozené. Je jasné, jakého druhu je přirozené právo, které může platit tak či onak, a právo, které není přirozené a je dáno zákonem nebo smlouvou. A též v jiných věcech můžeme toto určení vhodně použít. Neboť přirozeně je pravá ruka silnější, avšak přece je dobře možné, že jsou lidé, kteří uplatňují obě ruce stejně dobře. Lidé se domnívají, že záleží jen na nich, budeme-li spravedlivě jednat, a že je proto lehké být spravedlivý. Avšak není tomu tak. Je jistě lehké a záleží na každém z nás, zda svede sousedovu ženu, bude zle nakládat se svým bližním, nebo vtiskneme-li někomu úplatek do ruky. Jednat však takovým způsobem na základě pevného a určitého rozhodnutí, to není snadné a není v moci lidí. Právě tak se domnívají, že nepotřebují žádnou zvláštní moudrost k tomu, aby poznali, co je spravedlivé a co nespravedlivé. Vždyť není přece obtížné rozumět obsahu zákonů. A přece ustanovení zákona nejsou totožná s právem. Leda v případech, kdy se oboje náhodou shoduje. Avšak teprve, jak jednotlivé činy musí být prováděny a jak musí být rozdělovány, činí je spravedlivými. To však je mnohem obtížnější, než znát léky.
Neboť i v lékařském oboru je velmi lehké vědět, že med, víno, čemeřice, pálení a řezání jsou léčebné prostředky. Avšak vědět, jak, u koho a kdy je máme použít, abychom dosáhli uzdravení, to je právě velký výkon jako umění být lékařem. Sám Aristoteles byl autorem myšlenek o normách mravních hodnot, které zazněly v etické knihovně Českého rozhlasu 3 Vltava. Z překladu Rudolfa Mertlíka připravil Václav Cibula. V režii Jana Tůmy účinkoval Josef Sommer.